Můžu? Jo, a dej to tam. Ale budu možná trochu odívat, je? Hodně dost. Zkusím se je? Já bych, můžeš buď... Zabodnout. Do středu, anebo je to od kraje. Musím to tam blíz. Já bych to zabodnul do středu. Ale už, už to... Jo, a už, už kámovi zvě. Nech to v tom středu. To má někdo středu vyblížit si, paně. Nech to tam. To je nejlepší, nech to tam. Boha! To bude to plamen nahoru, ty vole. Jo, jeď. Jedu! To je příště. Já jsem hodila, že jsem robí hazírko. Přidělej, je toho málo. To vám nestačí? Ne. To už to bude strašně zhorené, už to nebude dobré. No, už to bude hořký. No, není to nebude. Vole, ty jsi to chtěl strkat ten... Uvidíš podle výboje. Můžeš. Tak zase tam. Ne, to je dobré. Tak bude vidět líp. Tak se mi to nebude chci chytit, musím zase zkrajat. No, nebo jak stuhla, tak svině už... Svině tolik nemůže, co? Nevadí, já to stačím na ní teda zase. A tu na hraně sami. Budeme asi muset robit novou klovku, ale ona jakmile stuhne, tak už mi nevodí a už tam nevodí. Dej to... Tak, a, mám to. No, no, no. To stačí nám přiřádí. Ještě bych se rozstavila tu na ten střed. Počkej, to jsem nechcela. Co to bylo? Nálepka. Nálepka. A, pojď do středu! Až sem přijede František Applebeck a bude tady frajeřit s nějakýma jeho pomazánkama. Či no, tak nabruju, abys mu ukázala, jak vaříš ty, jo. To je domácnost, čo? Dobré, máme prostou směru. Dráty jsou na příděl, takže si vůbec nějaký drát. Dlouho by si...